V play-out o udržení v první basketbalové lize hostil Slavoj Litoměřice Sokol Vyšehrad. Vyšehrad vedl s malými výjimkami většinu zápasů, ale posledních 7 minut utkání vyhráli Litoměřice 18-9 a zvítězili tak celkovým skóre 69-60. Kuriozitou zápasu bylo, že domácí Litoměřice měli stejný počet pokusů trojek jako dvojek, totiž 37. 16 doskoků zaznamenal hostující Lipold. Nejlepším střelcem Slavoje se stal Michal Šotnar z 20 body. Také juniorka Slavoje splnila roli papírového favorita a v prvních dvou domácích utkáních porazila severočeského rivala z Děčína. První čtvrtfinále v sobotu začalo velmi nervózně. Skóre na obou stranách narůstalo pomalu. První se oklepal tým Slavoje ve druhé čtvrtině, kdy soupeři odskočil o 8 bodů. Poté už soustředěným výkonem svůj náskok mírně navyšoval a děčínské prakticky nepustil k ničemu, o čemž vypovídá pohodlné vítězství 70-45. Do nedělního zápasu nastoupili hráči Slavoje se stejnou základní sestavou a se zvýšeným sebevědomím a prakticky po shodném průběhu hry nedali soupeři šanci a utkání rozhodli ve svůj prospěch už po třech čtvrtinách. Konečný výsledek zněl 76-57 pro Litoměřice.